příležitosti Cyril Metodějských slavností a Dnů dobré vůle v roce 2019 byly oceněny obce a města za své zpravodaje. Slavnostní předání ocenění se uskutečnilo na obecním úřadě na Velehradě dne 4.7. Všichni ocenění byli pozváni do baziliky na modlitbu pro vlast, kterou pronesl kardinál Duka, a následně byli pozváni na číši vína s arcibiskupem Graubnerem. Na třetím místě v této kategorii o nejlepší obecní zpravodaj se umístil Vukvaldský občasník. Já si myslím, že to je zasluha všech, kteří do toho zpravodaje přispívají, kteří píšou články, kteří fotografují, posílají fotografie, no a potom určitě i grafika a tiskárny. Zpravodaj vychází 4x za rok, už máme takové nějaké pravidelné uzávěrky, takže máme v podstatě zimní, jarní, letní i podzimní. No a tam ty informace prostě se snažíme dávat, co už se stalo, nebo z těch akcí, které byly, no a nebo co nás teprve čeká. Pro mě určitě je to lepší než třeba nějak informace na webových stránkách, samozřejmě to je takové pohotové, jako jsou to informace, které jsou i hned, občasník vychází každé 3 měsíce, ale já si myslím, že to je takové jako památka, jo? Že si ten zpravodaj třeba schovám a pak se třeba za 3 roky podívám, co se stalo, protože já si třeba i v těch starších zpravodajích docela ráda listuju. My samozřejmě ten zpravodaj v PDF-ku dáváme i na webové stránky, takže když se budou chtít občané podívat, tak mají ty informace ucelené vlastně i na webových stránkách. Ale prostě ten papír je papír. Myslím si, že za těch 8 let, které vlastně, nebo téměř už 9 let, kdy jsem místostarostkou a kdy se ten občasník, vždycky jsem byla v redakční radě, kdy to všechno v podstatě šlo přeze mě, tak myslím si, že se hodně zlepšil. Jo? Vlastně samozřejmě je to dáno i dobou, jo? A podařilo se nám ji prosadit u zastupitelů, že ten zpravodaj je celý barevný, protože ty fotky vypadají úplně jinak, jo? Protože předtím jsme vlastně začínali úplně s černobílým, pak jsme měli barevnou titulní stránku, a nebo teda obálku, no a pak jsme to asi předloni zkusili, že teda bude celý barevný, a myslím si, že se to vyplatilo. Samozřejmě už tam máme stálé rubriky, přispívají vlastně jednotlivé složky. Jsem ráda, že tam máme i hodně věcí z historie. No a vždycky je to takové, co nás třeba napadne, ale já jsem moc ráda, jako protože i občané určitě vidí, že se v naší obci pořád něco děje a že je to takové i třeba ocenění pro ty lidi, kteří se třeba věnují dětem, kteří se věnují hasičům, turisti, fotbalisti a tak dále. Jo, a že ti občané třeba to mnohdy ani neví, ale v tom občasníku se to dozví. Před chvílí jsme udělovali ceny ocenění o nejlepší městský a obecní zpravodaj, který vlastně tuto soutěž pořádáme už po 8. a udělujeme jak cenu za obecní zpravodaj městský, tak i další 2 takové menší kategorie. My jsme měli takový projekt, který se zabýval venkovem, a monitorovali jsme také zpravodaje a řekli jsme si, že některé jsou naprosto úžasné a že by chtělo si jich všimnout. A nejjednodušší nám připadalo právě vyhlášit soutěž ve kvalitě těch zpravodajů, takže toto byl takový první impuls. Sociální média teda frčí, to je bezesporu fakt, tak jsou tak strašně anonymní, tak strašně vlastně oddělují lidi od reálného života. Každý rok jsme velmi rádi, že můžeme přivítat nové obce, že jsme opravdu se těšíme na to, kdo se zúčastní té soutěže, a bývá to minimálně z 3/5 úplně nové zpravodaje, které se nám dostanou do ruky. A také vidíme někdy v případě oceněných zpravodajů, že se snaží ještě tu kvalitu zlepšit. Většinou vyhlašujeme tu soutěž na přelomu roku. Bývá vyhlášena obecně prospěšnou společností Civipolis, takže na webové stránce civipolis.cz, a také tiskovou zprávu poskytujeme médiím, respektive Sdružení místních samospráv, Svaz měst a obcí České republiky i také na svých webových stránkách anoncují. Pokud by někdo měl zájem, a my bychom byli velmi rádi, tak bych ty, kteří letos či v uplynulých ročnících váhali, tak bych velmi rád pozval k tomu, aby tak učinili příští rok, kdy budeme hodnotit nejlepší obecní zpravodaj roku 2019.
my v tom loňském roce skutečně té špičky dosáhlo třeba 50 zpravodajů. V tom letošním roce si myslím, že té špičky dosáhlo minimálně stejný počet, ne-li větší počet. To znamená, že skutečně ta od loňského roku my vidíme opravdu ta kvalita, že se velmi rozšířila. A v tom letošním roce to bylo opět zopakováno. To znamená, že ten výběr byl enormně obtížný a my máme vlastně každý rok stále větší a větší počet kvalitních zpravodajů.